Tak, pokračuj. Back to Montana. Report nadpis, vyházel bych mody, kamaráde, doslova jsme skončili před 30 vteřinami. I modi zase nejsou roboti, kteří všechno dělají her, před 30 vteřinami jsme skončili. Takže přátelé, snažíme se dohrát Far Cry 5 100% completion, takže tady to máme hezky načatý, ale zbývá nám tady dohromady 14 misí ještě. 14 misí, což už všechno jsou, dá se říci, jakýsi vedlejšáčky, no a potom... Nevím, jestli se postupně, jaký je nejlepší postup, ale myslím si, že potom se dá, jde na Faith. Zakončí se to Jacobem a nakonec Papa Joseph. Ale jdeme dodělat tady, jdeme vzít ty úkoly. Já si myslím, že tady Kuchkík by nám měl dát nejlepší úkol, nejlepší vedlejšák ve hře. Ne. Ano, ten nám dá testý, festý úkol. Jo. Na jaké hry si tě tento rok těšíš? Hele, já už se dávno netěším na videohry, protože většina tříáčkových titulů jsou zklamání a nejlepší hry jsou většinou indie hry, které vyjdou z ničeho nic ze dne na den, víš? Takový Lethal Company nakonec jako byla nejvtipnější stream hra minulýho roku a nikdo to neočekával, přišlo to z ničeho nic, takže už jako nejsou hry, na který bych se vyloženě těšil, protože z toho pak seš akorát zklamaný a dneska je to zklamání velice častý, takže já se vždycky nechám překvapit nějakýma indie hrama a hej, Maro, změň mi title prosím tě a dej mi tam Far Cry 5, lásko, děkuju. A my jdeme na testy festy. Takhle Chunkers připravuje ty jeho pálivý sračky. Vypadají podobně. Hruž máš zmínu? Děkuju moc. Zabiják. Problém is, festival's been postponed because of the goddamn cult. Now, I am not going down as the cook who failed to serve up huevos with a side of happiness. Buzz na Taurio, si když už jsi napsal, že se na to nebudeš ptát, tak se na to neptej, ne? Už jsi to posral, už je pozdě. Na GTAčko se těšíš? Na šestku, kámošku, proč bych se těšil na GTA 6, která vyjde za kolik? Za dva roky? Za rok a půl? Ticho, je tady nejlepší mise. Festival Warlord, přátelé. Paul's End je svobodný, ale rajská brána ukradla většinu potravin ve městě. Jedno, ale tomu Šmejdovi musím přiznat. John udělal parádní taktický tah. Bez pořádné výživy nebudeme mít dostatek energie k boji. Já to znám. Másko, díky za 4 obdarovaný vošousty, ty blázne, ne? Blázíne, děkuji ti. Kořist. Máme. 5 bodů máme, potřebujeme víc, ale máme. Potřebujeme získat body, potřebujeme talentové body. Je to velice důležité k tomu, abychom měli třetí holster na zbraně a pak si koupili nějakou sniperku nebo něco dobrýho. No tak 4 bodíky potřebujeme. To nějak nazbíráme a koupíme si třetí zbraň. Máme dobré love, takže to půjde rychle. Díky moc, Maskot, za ty keci. Jak jako za jaký keci? Děkuji ti. Děkuju moc. Tak jenom munice asi. Když si sebereš ty žlutý brýle na FC, však bych nic neviděl s nima, nic bych neviděl. Jednou třeba, jednou si řeknu, že udělám profesionální focení. Profesionální foceníčko, kde budu vypadat jako Joseph C, tak si koupím ty pilotky. Ty žlutý pilotky, ale na streamu by to bylo velice nepraktický. Rychlé cestování není dostupné pro... Že není dostupné rychlé cestování, protože to je moc blízko tomu asi. Chápu. Děkuju, kamaráde, děkuju moc ještě jednou. Hezký od vás, hodně hezký. No, dneska snad doděláme celou první část. A co dáme zítra? Zítra je páteček, takže to začínáme hezky tradičním shakes and fidget. Vyžebrám si nějaký houbičky, jak máme aspoň hezky trojlík, jo. A tady to je co za Romeo a Julie.
Montana je crazy. Šance na seba sedmička, tak pojďme se na to podívat. Ne, ne, dneska už druhej Perutine. Ty vole, ta tvoje profilovka. Ale, vy mě dneska chcete obrat. Gratulace. Jaký je to pocit mít seba zdarma jenom za to, že jsi pravidelný divák? Stalo se ti něco podobného na některém jiném kanále? Si myslíš, že ho zazvoj čaj, pojíčka? Potěší, zahřeje, prohřeje, pojíčka. Určitě tím nic neskazíš, ale... Nic tím neskazíš, víš? Indiana? Nezvykejte si, borci, nezvykejte si na Indiana. Indiana Jones můžeme hrát jenom, když tady bude Ilar Ward. Ten si za to zaplatil, to je můj hlavní rádce, takže jenom s ním nemůžou zradit a hrát to bez něj. A ani jako nebudu lhát, ne, ani že bych chtěl. Zabijte super... Chudák. On jede na kvalitu, já jedu na kvantitu. Ale kurva. Dobré. Všechny? Však v Americe se dělá to, že když se přemnoží divočáci, tak doslova borci naskočí do helikoptéry a z helikoptéry normálně kulomety zabijí ty divočáky. Z helikoptéry. To se normálně dělá. Jo, a střílej miniganem, jop. To je prostě úlet. This is America. Lepší je sub za to, že v jménu máš kettlebell na doživotí, já si myslím, to je win-win situace, sub zdarma a ještě všem hrdě na Twitchi ukážeš, ke komu kurva patříš. No není to krása. Tak, jsou tam ty testies? Máme celou korbu, celý příběh zvadlat, jedeme. Co mám sledovat, kamošku. Ty vole, če, co když na mě teď zautočí, co když na můj trak zautočí transgender lidi, kteří chtějí ušetřit prostě, šlohnou mi ty koule a normálně si je tam přišil. Jak v té South Park epizodě, jako v ten jejich učitel, jak mu začal utíkat to péru. Já jsem žádný video z toho neviděl, já jsem to jenom slyšel u Rogana. Blbost, Montana je clean, to je pravda, Montana je clean. True. Je collectibles tam je docela dost, taky budeš dělat. Hele, collectibly nevím, který myslíš. Collectibly se úplně nepočítají na 100% completion. Jako 100% completion prostě považuji jenom tohle. Na jaký specialisté, to je easy, dokončený mise, osvobozené stanoviště a ty sila. No, tohle se bere jako 100% completion. V tom je zahrnutý už i klačnik se na všechny tyhle ty mise. Takže collectibly, nevím, jestli jsou tady nějaký... Jako jsou tady ty komiksy a ty zapalovače, což je součást questu a to je pěkně na kokot, jo. To jako zatím dělat nebudu, to si nechám až úplně na závěr si. Najdu nějakou mapu na Google a budu to dělat podle toho, jo, ale... Nebudu to teď sbírat. Počkej, ale se na to rád podívám, na to video, ukaž to. Počkej, může to... Ty, to ne. Tady je celý obrázek i s textem, ukáž. To snad ne, ty blázne. Děkuji ti z... Počkej, není to ta? To vypadá jako ta basistka z Maneskin. Super, Perutine, nemusel jsem to posílat.
to úplně posílat. Baví ti pak ty části s Faith a Jacobem? Ty vole, jako co se týče Faith, tak tam nemám dobrý zkušenosti kvůli mému 2018 let's play, kdy se mi u Faith stal tak skurvený game breaking bug, že jsem to kvůli tomu nedotočil. Nevím, GTA, to co poslal Perutin, to jsou takový ty funny obrázky, který sdílí 60letí páprdové na Facebooku. A nestydili by se hned za toho tam prcnou nějaký mimo memes. Pravidelný festival Varlad byl zachráněn, čet, zúčastníte se ho? Ale musíte si uvědomit, že ty Varlata se žerou. Ne, že tam je, ne, vy jste si asi mysleli, že to je soutěž, kde ukážete Varlata a když vaše budou nejhezčí, tak se vezme nějaká malá stužka a dá se to na ty Varlata, ale ne. To je festival, kde se jí, ne hodnotí. Jo, počkat. Budeme pokračovat s kuchářem, ne? Chonkers, dej mi další misi. Ano. Chet, slyšel jsem, že to je nejoblíbenější festival Liver Kinga. Staví se prej. A u toho bude mít i přednášku, jak přirozeně u mladých lidí navýšit testosteron. We're gonna put together a spread that would make a TV chef's asshole pucker. Three new ways to enjoy that swinging beef. Shredded, roasted, and brewed. First two are simple. Tractor mulcher and some fire should do the trick. The third one, well, let's just say interrupting a bull when he's playing hide the salami is one of the most dangerous things you can do. But that's what makes it taste so good. When you're done, bring the goods back to me and all right. Right. Já si ani nepamatuju, jestli ten festiák, jestli se opak můžu účastnit. Dostaňte se k Davenportovic farmě. Všude po montaně já mám známé. A to znamená, že mám všude, že se všude rychle dostanu. Mám samej fast rebel. Účastníš se ho? Paráda. Já si těším na přednášku od Liver Kinga. Až všechny mladý nazve suchýma pičkama. Ty blázinku, ty zase perdil v Little Company? Ale dneska jsem se držel. Ale tak jako děkuju, ale dneska si nemyslím, že jsem byl nějak extrémně funny. Jak se nám na ně? Nazbějte tři druhy bičích varlat. Jak to mám udělat? To jsou krávy, ty ne. Ty nemají varlátka. Teda v dnešní době nikdy nevíte. Ale... Počkej, já ho musím zabít? Já jsem čet... Ale... To je píčovina kvůli tomu... Ty vole, to je blbost. To je nesmysl, dámy a pánové, protože on umřel ve stresu a to znamená, že se mu stuhly svaly a ta krev opustila... Ne... A ta krev opustila ty koule a to znamená, že nebudou teď tak dobré. To je zbytečné. Aby ty koule, aby ty varlata byly dobré, tak musí umřít bez stresu. To na píču to bude chudnat. Víš co, to bude gumové hrozně, gumové. To snad ne. Jo, tak kámoši, aha. Musíš počkat, až naskočí na krávu, ano, a pak já skočím na něj. Máme už jich dost, myslím, ne? Až se budou pářit, máš to tam napsané, počkej, zabijte pářícího sebíka. Ještě, že vás mám. No, ale já už jsem, doslova tady už se nikdo pářit nebude, protože všichni bíci jsou mrtví. Tak já budu ten bejk, OK? Tak čet, já se musím obětovat, já budu ten bejk a uřešte mi při tom koule, dobře? Já se rychle podívám na jeden slovenský dokument. A obětuju se. A vy mi potom během toho zezadu řízněte ty koule, dobře? Obětuji se.
Já myslím, že jsme v prdeli. Tak běžte pchát! A, pchá? Už pchá? Já nevím, nějaký afrodiziaka. A, už pchá, už pchá! On pchá! Má je oteklé, krása, má je krásně oteklé. Dobré, už pchá. Dobré, dobré. Dobré, běž pchát, běž pchát. Tady se ke mně nedostane. Však šá pchát, běžte. Tonga talím, nasypu do jídla. Máš prostě quest naučit bíky edgeovat? Ano, ano. Traktorem by to taky šlo. Máme tady dalšího dobrovolníka? Pome, pome, pome. Love is in the air. Tu. Ten traktor nepomůže, ne? Teď pomocí traktoru. Co? Hoši, já jsem ještě nikdy nezažil ani člověka, ani zvíře, kterého by traktor přinutil k sexu. Jak se to jako dělá? Já vím. Zabijte býka pomocí kompostovacího traktoru. Já jsem fakt vymle... Já jsem úplně mimo. Úplně, ale... Fakt, že jo? Nepředstírám, kamarádi. Doslova nepředstírám. Děkuju za pomoc. Děkuju moc, Cyrilo, ale řekni mi prosím, kde máš tu tetovačku. Počkat, takže zabijte býka pomocí kompostovacího traktoru. No problém. Mám to. A co dál? Zabijte býka pomocí ohně. No problém. Ja, fire. To je kruté, to je příšerně kruté do prdele. Hoši, jako doteď jsem to ještě nějak jakž takž dobře snášel, ale tyhle, tohle mi přijde až moc krutý. Už mi tato mise vůbec nepřijde vtipná ani zajímavá, tohle to bylo low-key docela krutý a zbytečný. Proč by to kurva bylo potřeba? Absolutně zbytečný a nechutný. Souhlasíte? Třetí část byla úplně zbytečná. Chápu, ještě před traktorem pohoda. Při sexu pohoda. Ale kámoško, to, nemám z toho radost. Přijde vám to taky? Už je zbytečné. Everybody knows King's Hot Springs Hotel is haunted, and now the cult's torturing people there. I hope the ghosts take care of the piggies for us. Třetí část jsem si užil nejvíc. Hele, jestli tě ta třetí část přinutila, teprve až tohle tě přinutilo poslat do tohoto chatu první zprávu, tak toho nelituju. Tak už ani já s tou misí nemám problém upřímně. Vítej, první chatere. Se můžete podívat na mém OF, kde jí mám jenom 10 euro na měsíc. Agreznor. Hezký, hezký. Dám si horší kos. Nabíte horší místo vela. Je zdravější. To vás taky uklidní. A nejste na tom závislí. Cheers, cheers, love. Dobrý. Dá se nějak vůbec vylečit tetánie? Co já vím. Ona to často ani není tetánie, ono se dneska jako hrozně všechno se diagnostikuje jako tetánie, ale reálně to je nějaký jiný problém, víš? Já mám kamaráda, jehož fotr měl údajně tetánii, oni ho brali jako hypochondrát, pak mu řekli, že má tetánii a pak mu zjistili, že má srdeční arytmii ve finále, že? Takže to může jako tetánie, to může být, může to klidně mimikovat i štítná žláza a podobně, takže těžko říct, jestli vůbec nějaká tetánie je, víš? Protože jen horčík jako, mě třeba z jako horčík nepomáhal, takže to možná bude něco jiného. Did you get them? Did you get those meaty bags of victory? Well, I'll be. I think this year's Testy Festy will go down as the greatest ever. Can't wait to pop one of those juicy balls into my mouth. Já se těším, až si dám do pusy fish dicks.
Čen, máte rádi rybí prsty? Strkáte si rádi rybí prsty do pusy? Laufres, díky za 17 měsíců, děkuju. No, tak v tom případě jste gay ryba. Sorry, ale jste... Jestli máte rádi rybí prsty, tak jste gay ryba. Sorry. Hoši, dejte si panáka. Ty vole, už i ve hře to po mně chtějí, ty blázne. Ty blázínku. Ty blázne, už i ve hře po mně chtějí, abych chlastal. Vidím hovno. Jaroušku. Ještě jednu pfefrmincku. Vidíte, to je jak já. I když se totálně ožeru, tak i v tom opileckém stavu dokážu skvěle hrát videohry. Vždycky alkohol, ne alkohol, já jsem pořád stejný. Víš? Čet, já s tím prasetem nepchal, ok? Čet, já jsem s tím prasetem nespal. Ok? Nespal jsem. Ne. Důkaz? Musíte mi kurva věřit, že jsem s tím prasetem nespal. Já jsem to prase nepchal. Boží, ty vole, jak dlouho se známe? Řekněte mi, jak dlouho se kurva známe? Vypadám jako někdo, kdo by pchal prasca. Jak dlouho se známe, mi odpovězte. Jak dlouho jste tady? Jak čuchni si, jestli ti nesmrdí? Já jsem si 100% jistý, aniž bych čuchal, ty prase, kurva. Hovado. Tak. Další úkol, zvláštní zasilka, jděte za kým. Kým se chystá rodič, lápněte na to a dostaňte ji k profesionálovi. Dobře, ale proč tam jsou kurva zase prasata na obrázku této mise? Kurva, čet, já jsem s tím prasetem fakt nespál. Proč mi ta hra provokuje? Kde je ta mise? Zkuš, jak ti hrát na city. To prase mi začne posílat selfiečka za chvíli, ne? A k tomu chybíš mi. Chybíš mi. 9 dní bez Bela, už je půlnoc? Tak je to oficiálně 9 dní bez Bela. Let's go. Víte co, podle mě... Budeme to počítat a slavit do 14 dnů. Příští středu oslavíme 2 týdny a pak už to nebudeme počítat. Pak už se to nepočítá, pak už zapomenu, jak dlouho, kolik dní už to vůbec držím. Víš? Takže 2 týdny oslavíme a pak už to nebudeme nikdy řešit, OK? Pak se začne banovat slovo velo, už budeme potom v chatu banovat. Nikdy se k tomu nevrátíme, nikdy nenabijeme, bude se banovat jakákoliv zmínka o tomto proklatém nikotinovém polštářku. Fuck you! Chat, řekněte fuck you nikotinu! Šance na sova 5, 8, 3 výherci, to už by bylo dneska trošku moc. Trošku moc. Neřvi po mně. Co po mně řve? Byl jsem 3 měsíce bez nikotinu, ale práce by jenom chtěla zase kouřit. Čet, vole. Já jenom čekám, kdo mi nasere.
Já mě jenom zajímá, kdo jednoho dne bude ten slavný čurák, ten čurák, který se proslaví tím, že dokázal napsat do chatu takovou neuvěřitelnou sračku, že mě přinutila zase nabít. Já jsem fakt zvědavý, kdo to bude. A myslím si, že ten člověk, třeba si to vydržím půl roku, tak a jestli kvůli němu a jeho zprávě to poruším, tak já myslím, že on se zapíše jako do historie, do análu českého Twitche. Schválně, typujte si, kdo by to mohl být. Můžeme uzavřít sázky, kdo mě nakonec přinutí zase nabít po 3 měsících. Hajzet se o to postará? Nevím, no. Hajzet jako dneska výjimečně byl jedinej. Ne jako výjimečně. Hajzet je v pohodě, ten mě nenasere. Ale Hajzet byl dneska jediný, kdo mě nesral. Dneska už to bylo trošku moc. Dneska už to bylo trošku úlet. Dneska už to nebylo ani zábavný ten gameplay, víš? Já bych počkal třeba tak 2-3 měsíce. Na nový Lethal Company. Už to vůbec nemá říct. Je to Jover? Už je to přemodované a podle mě ani ty kluky už to nebaví a proto dělají píčoviny. Víš, ani kluky, a já si nemyslím, že ani ostatní kluky už to baví. Že už se to hraje trošku na sílu a potom i ty keci jsou zbytečně na sílu, mi přijde, víš? Nikdo poslední dobu nedává vůbec mediačer, chopí se toho. Těžko říct, jestli by se to u mě uchytilo, Levnerko, víš? Protože některý kanály už to mají prostě jako zarytý. Už to mají na tom kanále zarytý, že dají nějakou píčovinu k tomu media share, ale já nevím k čemu. Fall Guys bych dal, že bychom dávali Fall Guys sessiony. Ale pravidelné Fall Guys sessiony s media sharem by nebyly vůbec špatný. Tyhle. U Fifky to šlo, u Fify to bylo fajn. Kámoško, já se tady s vámi bavím, já vůbec nevnímám, co se děje, ale je to crazy. Já bych dával MediaShare Fall Guys sessiony. Jako Fall Guys jsem dlouho nehrál, takže si myslím, že by mě to zase docela bavilo, hlavně protože tam jsou teď strašný slabka a žádní tryhardi. Jak jsem to hrál s Restem, tak to bylo, kámoško, tak to bylo, jak první týden po vydání. Takový marňáci, takový slabka, to jsem tam dlouho neviděl. Takže bylo by fajn čas od času možná chillovat, zapnout Fall Guys session, snažit se dát co nejvíce korunek a do toho jít MediaShare. Není to špatný nápad. Let's go! Ale bych potřeboval někdo, kdo mi ten media share. I když, dívejte se, já tady mám, já si můžu sám měnit audio media share. Dívejte, já to mám smáknutý. Já tady na stream decku mám audia. Hey. Můj bože, takový burrito! She's so beautiful. Yeah. Okay, toto je budoucí diváčka kanálu Flygun.cz. Happy end. Krásný. Devět je hold, devět slovo velo bych panoval už po 10 dnech. A jako obyvkle klobouček, pane Strám. Děkuji. Myslel si spíš Ajzeta. S čím myslíš, Levnerko? Spíš si myslím, že ti poslední dobou vadí Vojta, kamaráde, že jede do tebe mumby, hlavně ti vadí, že vydělá o milionkrát víc jak ty. To je pravda, Dubis. Dubis na to přišel. Je to pravda, no. Je to tak. Dubis to vyřešil. Dubis, běž napsat. Dubis, vyfoj tu zprávu. Vyfoj to a pošli Vojtovi. Kámoško, nejlépe ještě, pošli mu tak 5 000 korun. K tomu, tuhle tu vyfocenou zprávu. Pochlub se, že jsi mi tohleto napsal. Kámoško, on tě bude mít tak rád. Kámoško, je, on tě bude mít tak neskutečně rád, jo. Což je podle mě to jediné, co vyžaduješ, když píšeš něco takového. Takže pošli mu to. Já si myslím, že konečně si u něj šplhneš.
Long time boomer, děkuju strašně za 9 kilčo, kamaráde. 9 je hold 9, slovo velo bych banoval už po 10 dnech. A jako obvykle klobouček, pane streamer, no hluboko sklon, pane long time boomer, děkuju za podporu v podobě 9 gulášků. A děkuju, děkuju, seš moc hodnej, pozornej. Děkuji ti, děkuju moc, šéfík. Co jsi myslel s tím hajzetem, Levnerko? Nechápu. Nechci to řešit, nechci nic řešit, Ježišmarja, zase by bylo nějaký drama. Nechci nic řešit, boha. Nechápu, vy vždycky akorát vybejkíte nějaký drama, když já vůbec nic takového. Já si nic takového ani nemyslím, ani nechci řešit. Víš, že budu celá diváčka hajzeta. Aha, aha. Pořád nechápu. Pořád nechápu, o čem se bavíme. Jo tak, jak je tam tolko girls? Tak to vůbec nevím, že tam je hodně holek. Děkuju long time boomer za 9, děkuju šéfe, děkuju. They got a lot of Peggy's up there at the radar station. Figure now is as good a time as any to take it out. What do you think? Up for a challenge? Ano, víš, kde máme. Takže, máme tady prepperskou skrýž, ta by se mi docela líbila. Tady to je vedlejšák, tu už nic. Aaron Tweak Kirby. Ten už je v oblasti Faith. Kolik toho máme? 41 z 52. Dvě mise udělat vyloženě nemůžeme. Dvě mise udělat nemůžeme, protože to jsou ty kolektibly. A na ty já z vysoka zatím seru. Tak uděláme prepperskou skrýž, jak máme nějaký talenty aspoň. Tak tam je polovina holek teďkom? Jo. Sorry, já to nesleduju, já nevím, víš. Nesleduju, nejsem v obraze, kamaráde. Jakoby mladý holky, mladý holky jsou nejlepší cílovka vždycky. Když o tebe mají zájem malý holky, tak si zavodou. Tak vždycky budeš finančně zavodou. To se mi bohužel nikdy nepovedlo. Ale víš jak, vem si Beatles. Tak minimálně 70%, 80% výdělku Beatles museli být v jejich primu mladý holky. Mladý holky, to je vždycky cinkačka. Povedlo by se ti, kdyby nejsi s Bačou? Aha, a to mám tak jako začít litovat toho, že jsem s Bačou, jo, Levnerko? Nebo co se tím jako snažíš kurva říct? Ty vole, to, kdyby viděla Barča, ta by ti neměla ráda, ale to by ti neměla ráda, Andrejko, si myslím. Pokud čteš tyto řádky a jsi jedním z prorabáků, mám tě na mužce, dvojtečka, uzavírací závorka. Pokud patříš k odboji, pojď nahoru, potkáme se ve výtahu na sklizeň. Mám pár věcí, co se ti budou proti se k tě hodit. Tak pojď a dávej pozor, kam šlapeš. Mám spoustu malých kamarádíčků, kteří nemají rádi, když je někdo vyruší. Andrejko si to docela posral, no. No, tak jsem čurák. Já už vidím, jak mi Barča píše. Tak já zase stahuju záznam a random prostě kliknu a ty tam říkáš něco o tom, že by si mělo hodně divaček, kdyby si nebyl se mnou. Děkuju Kesty za 5 a long time boomer, děkuju ještě jednou za neuvěřitelných 900. Vás bavím se nikdy. Kurva už. Nezapl jsem Far Cry 5, aby mi tady otrvali včely stejně jako v Lethal Company. Kurva, jak si jich mám zbavit? Jako for real navždy. Jak způsobím včelí genocidu? Tak to je mega otravný, ty vole, pojď bráško, zapálíme to tu. Šance na seba jedna, tak pome. Čtverka, sorry kámo. Sorry brosky. Jak říká MG Fitman. Měl si jít potichu, já to nebudu střílet, počkat, tady je lékárnička, je tam ještě cesta. Pšt. A je to tam.
Tak co, že jsi kdysi byl takový týmový hráč a ty bys spíš chtěl víc dělat content sám a jdeš to na hloupého a nekonfliktního a přitom jen neřekneš, co ti vadí, protože na to nemáš koule? Dubis, já vůbec nevím, o čem mluvíš, kamaráde, já vůbec nevím. Když ty celo podle mě jako... Podle mě máš jenom takový názor, protože něco řekne Vojta, víš, a ty si to automaticky přebereš. Ale nevím jinak co. Já myslím, že ani nevíš co, sám tomu nevěříš, ani nevíš co říkáš, šefík. Nedává to, nedáváš moc smysl, víš? A řekl bych, že to trošku až moc hrotíš, kamaráde. Vypadá to, že máš větší nervíky červíky než já. Máš pravdu, Fre? No jo, no jo. Mám to. Ještě potřebujeme jeden talentový bodíček. For real, for real. Dante no, Noctis, díky za pět, kamaráde. A najednou se rozlétly dveře a kdo to v nich stojí? Čau, komerýšku. Úzko, Dante, díků strašně moc. Nervíky červíci jsou zlo, nejhorší je, když se ještě do toho přidají spermíci. To už je konec potom, kamarádi. Konečně. Going good? Jedno vychlazený. You got some balls rolling into town like that. Most folk take one look at Eden's Gate and turn the other way. The ones that don't get taught a hard lesson. My dad was one of the first to stand up to him. Anytime the Peggy's showed up looking for trouble, Dad would hop in his big rig and chase him out of town. He loved that truck. Ano, odvdovováč. Dobrá to kára. Those fuckers stole it from him a week before he passed. Shit, you really want to piss off the cult? Get the Widowmaker back. Show the cult we're not just gonna roll over. And give the folks here something to cheer about. It's locked up under guard at a grain elevator east of here. But I think you're just the person for the job. Už bude pořád noc, nebo ne? Dělal jsi už nějaký Clutch Nixon Challenge? Jo, já jsem je dělal všechny, co byly dostupný. To musíš dělat, kamaráde, jestli chceš mít 100% completion. 10 dní bez vla... dneska je to 9. 9 dnes. Startuje 10. den každopádně, děkuju moc. Witcher a trojku, hele, mám takový jako plán už dlouhou dobu, mám takový vysněný plán, že konečně dočtu všechny zaklínačské knihy a potom možná, dosky možná, zahraju o sobě všechny tři zaklínačské hry, abych měl ten lore v kompletu. Už o tom mluvím dlouho a stále jsem zaseknutý, už měsíc jsem zaseknutý u té debilní šestý knihy. Věš čítat? Já jsem velice dobrý čtenář, kamaráde. Velice dobrý. Minulý rok jsem se pustil do čtení. Nikdy mě to nějak moc nebavilo, ale minulý rok jsem se do toho pustil. Dal jsem hodně knížek. Tak jsem jako měsíc asi nečetl zase. To je vždycky, to se střídá ty období. Ono to tak přichází ve vlnách. Já to vždycky střídám. Mám filmové období. Potom mě vůbec filmy nebaví, začnou mi bavit knihy, když čtu knihy, tak čtu jednu za druhou a pak vůbec mi nebaví filmy. Jo, takže vždycky, když si do toho ponořím, tak potom třeba 3 měsíce jenom čtu. Takže jo, minulý rok jsem to přečetl dost, hodně jsem začal. Co to čteš, šéfis? Minulý rok jsem četl hlavně sci-fi, no. Sci-fi hlavně. Sci-fi, autobiografie různý. A potom jsem začal toho Zaklínače, no, jsem u té šestky. Whisky pak je vždycky dobrý, ne? Já už bych se chtěl podívat konečně na ten film Saltburn. Dneska už bych konečně mohl, a dneska jsem unavenej, ty blázne, unavenej. Jak jsem říkal, no já jsem měl dneska celodenní dilema, ty vole, jestli si zdřímnou na hodinku nebo dát workout, tak jsem dal workoutos, ale nenabudil mě dostatečně, abych měl hodně energie dneska. Kolik si přečetl oni? Řekl, že tak kolem
25 až 30 bych si tak typl, hele. Ale jako nezačal jsem úplně na začátku roku, nikdy v polovině bych tak řekl. Můžeš tam létat, kamaráde. Nejenom, že můžeš létat, ale máš i na výběr, jak létat. We need you. As you can see, John Seed's making a lot of people suffer right now, and quite frankly, I can't keep up. These people need me. They're my responsibility. Jason, hele, jako s kýma reakcema to máte podle mě stejně jak s gamingem. Podle mě my streameři fungujeme na té bázi, že máme něco jako v pozadí, něco, co nám umožňuje být vtipný, něco, co nám umožňuje mít content a zároveň kecat s diváky. A prostě HiZ, jakožto ten prostředek, má nějaký cizí videa, my k tomu máme videohry, jo, a nevidím v tom zase jako takový rozdíl. Jo, nevidím v tom zase takový rozdíl. Za mě hry jsou prostě zajímavější médium, nebo takový medián, prostředník mezi tím streamerem a tím chatem, jo, že to je vlastně, dá se říci, ten prostředek toho kontentu, něco, co ti umožňuje, nebo něco v pozadí do toho streamu. Jo, pro ně to jsou reakce, pro nás to jsou hry. Dá se říct, že hry jsou taky jako cizí content, který my jsme nevytvořili a jenom se na něm přiživujeme, že? Takže jako reálně zase mezi těmi hrami a reakcemi není zas takový rozdíl, až s tím, že jako reakce bývají toxic, že reakce bývají více toxic, ale myslím si, že všichni používáme něco cizího, nějaký cizí výtvor k tomu, abychom díky tomu vytvářeli content, že? Díky. Dante ještě jenom za pět. Děkuju. Portneme se, ne? Šance na seba, 7, no tak pome. 2, pardon, kamaráde, pardon. Takže já bych to shrnul jednoduše, jsme prostě všichni úplní močálové. Prostě všichni jsme močky. Jsem zase vítá u nás klízeň. No, já jdu na sklízeň prvně, tak. Tak, když už mám koupený ten Blood Dragon a mám z něho něco zdarma, tak to využiju, ne? O co tady go? A je tady obdobovač. Ty vole, kdybych věděl, že mi v tom bude někdo bránit, tak vezmu tu helikoptéru, která mě stála 7 000, na co jsem ji kupoval. Nebude to zároveň nějaký stanoviště? Počkat, kde jsme? My nejsme ještě u Fave, takže stanoviště to nemůže být, takže nasrat. Já nevyhraju nikdy nic, přesně tak, není důležité vyhrát, ale postěžovat si na to, že nikdy nemáš štěstí a že vždycky kurva prohraješ a ještě si nikdy nic nevyhrát. To je ten pocit té sebelítosti z té prohry je vždycky lepší než ta výhra samotná, věř mi. Já to vždycky tak dělal. Je to mnohem lepší. Protože dostanu klíč, možná najít u gidlenskýho stanu. Got him. Když šestky je toto farkajstvo pohledu lepší, kamarádko, tisíckrát, škoda mluvit. Myslím, že každý farkaj fanoušek to chápe a ví. Ovdovovač. Ten má ty postranní kulomety, ne? Ty vole, s kýmhle tím by se v Americe teprve šlo na divočákose? Ty pičo!
Už by nepotřebovali lidskou palemnou sílu. Z tohohle by se ti lovci divočáků udělali, kdyby to viděli. Právě mi kolega z práce požičal 6-6. Jak požičal, kurva? Haskarote, jak se jako kurva požičává hra, která není ani na cenu? To mi vysvětli, prosím tě. PS5 Far Cry CD, ne? A jo, ty vole, on ještě dneska ani do vlastně hraje na koncových, já úplně zapomněl, sorry kamaráde. Nic proti, jen mi to nedocvaklo. D6 vůbec ani nezapínej. Ztráta času. Far Cry Fell Off od 3, ale ani ta 5 není tak špatná. Fell Off. A jako já jsem si užil, já jsem fakt skalní fanoušek, já jsem si dokázal užít i Primal a New Dawn, ale tu 6 jsem si ani já, jakožto největší fanoušek této série v České republice, fakt mi z toho bylo zle, ty kokot, fakt mi z toho bylo zle. I Far Cry 2 byla větší snanda, jo, tak jako 2 jsem si užil teda určitě mnohem víc než 6. I ten Primal, i to skurvený New Dawn jsem si užil více. Co? A to se stalo, prosím vás, jak? Čobolská magia? Čau, Maníšku, držím s tebou už 12 týden bez cigarety, pojďme, Krenkofe. Když my, bývalí nikotinoví závisláci, spojíme síly, tak jsme neporazitelní, kurva. Neporazitelní. Je, tam bylo RC autíčko, že? Ke mně přijelo nějaký skurvený Hot Wheels s bombičkou. No jo. Fell Off od 3, však neví, o čem mluví vůbec. Nemůžeš napsat Fell Off od 3. A my se to vážně. Čet, mimochodem, když tady máme tolik Slováků, jo, když už jsme tak populární mezi Slováky, tak bych vám rád řekl, že na Netflixu dneska nebo včera vyšel novej polský seriál, kde se vyšetřují vraždy v Tatrách. Prý to je dobré, plánuju se na to podívat. A zase budete slavní. Tam jsou nějaký sandále, nevím. Možná tam bude nějaký easter egg. Netflix, no nějaký nevím. Ale ty vole, Netflix jako docela jede tenhle ten rok upřímně. Netflixův start do nového roku, do roku 2024 byl zatím hodně, velice, velice silný. Plus tam ještě letos bude problém 3 těle z další bomby. Já bych jako nezavrhoval Netflix, jasně. Ej, udělali pár přešlápků, ale... jsou na dobré cestě k vykoupení, bych řekl v poslední době. Na čo však reálně u nás aj objasní a případy ani nezabásnu toho člověka. Bavíme se tady o jednom novináři, který ho doslova zajebal gogo, všichni to ví a pořád je na svobodě a točí videoklipy. Bring it on home. A jo, tady vlastně můžete řídit bez rukou. Hugo tweetl, že pozor, zítra dne na to zomrel novinár. Ty blá. Kvůli tomu to vzniklo ten mým vůbec, nebo si to prostě jenom někdo vymyslel?
Nebo to je mým prostě jako u mě sábíková. Takže on prostě tweetl pozor zítra. Dobré no. Přestal točí na YouTube náhoda? Tadle už není možné, aby byla náhoda. Znám borce, co prostě vystudovali kriminalistiku na Ambis, takže o tomhle něco já vím a tohle už prostě dávno nemůže být náhoda. To je jasný. If I hear anything that's worth your while, I'll let you know. Thanks again, deputy. Thanks. Hey, Bill. How'd you do? Check it out. A už nemáme mise. A už nemáme co žrát. Takže kamarádi, chybí nám tady 9 misí, jo? Kde je najdeme, prosím vás, mi řekněte. 2 vedlejšáky a 2 vedlejšácích vím. Počkejte, dobrý Samaritan, dostaňte se prasečí farmu. Co? Jo, to je pastorová mise. Pasta! Pasta! Novinář zomře a týden si koupil nový byt. Nemůže být náhodička. Pasta, aren't you being too harsh? No. Look. Should I call you mister? Aha, takže tady musíme sneaky peaky like. Nemáme už náhodou 9. Potřebuju ten jeden talentový bod, abych mohl mít třetí zbraň, že bych třeba skoupil nějakou, co já vím, třeba silenced sniperku, sniperečku s tlumičkem. Možná. Mám ty rukojmí, já jsem to posral. Čet, proč mají většinou jako členové kultu, většinou dlouhý vlasy? Jaký to dává smysl, jako aby vypadali víc jako Ježíš, nebo co je zatím za logiku? Proč většinou magoři, tyhle ti fanatici jsou vlasáči? Protože jsou tak oddaní bohu, že vyložení nemají čas na stříhání se. Já to tak třeba smám, nevím, jak to mají oni. Dobré, netrolte to už s tím gogem, dobré? Ha? Bylo by to něco, tam je talent, abychom to vyrábili rychleji, že? Kurva, to jsem nechtěl. Zeptej se sám sebe. Ty vole, ale dobré, ale já nejsem člen kultu, přátelé. Já jsem člen klubu dobrých přátel. Já jsem líder klubu dobrých přátel. To je úplně něco jiného. To je klub, který je zaměřený na lásku, pochopení, toleranci, empatii, lásce, majestátnosti. Chápeš? To není žádný kult. Mezi tím je rozdíl, ne? Just like the story of David and Goliath. You're inspiring real courage. Keep it up. Keep it up. Čiže Andrew Tate cool, ne, to je cool borců, kteří se nedokážou najít holku ani v 25. To je rozdíl, tak si prostě na férovku vyholí hlavu. To nejsou vlasáči, to je přesný opak. Ty si vyholí hlavu, aby vypadali více mužsky, chápeš? Ale při tom chováním jsou to pořád ženy. Protože jenom žena si může stěžovat na to, že ho žádná žena nechce.
Rozumíš? Confident, dej mi tady další intel o sektě. Děkuju. Cool nemusí být vždycky špatný, souhlasím. Třeba náš kettlebell kult je skvělý. Jako... Snažím se najít nějakou chybičku na něm, ale žádnou nevidím. Zajímal jsi se někdy o ty americký kulty? Kámoška, jsem na Netflixu zkoukal snad všechny dokumenty, co tam jsou o těch kultech. A ono to ve finále je pořád to samý. Já jsem viděl i všechny dokumenty o scientologii, všechno tohle. Ono je to furt to samý, kamarádi. Mormoni, tohle, to, ono je to všechno samý. Je to furt to stejný. Pořád dokola. Víš. Dneska šakes, ty vole, já už nevím, jak postoupit v tom šakesu. All 10%, fuck Joseph, goddamn right. Dá se mít dlouhé vlasy a mít kuty a vyzrát cool? Ne, když máš dlouhé vlasy a zároveň kouty, tak si v prokletej, tak bohužel to musíš sundat, kamaráde. Bohužel. To si v píči. Takže kedy to sundáš? A ne, já nemám dlouhé. Dívej se. Když máš dlouhé vlasy a máš kouty, tak máš tu výhodu, že je můžeš zakrýt. Takže si je prostě nesmíš dávat akorát do drdolů. Nesmíš si je dávat prostě dozadu, ty vlasy, chápeš? Ale i když si je dáš dozadu, tak pojď, můžeš udělat pár věcí, můžeš udělat pár vychytávek, bam, žádný kouty nemáš, kurva. Hej, vypadám jak 15-letý, vidíš nějaký kout, kurva? Vypadá, že myslíš, že to je kout, na který, vidíš tady nějakou prostitutku, která by tady šlapala? Na E55? Ne, kurva, můžeš to úplně v pohodě zakrýt. Dívej se, mám nějaký kout, kurva? Zás vypadám na 15. Once John Seed was out of the picture, it was only a matter of time before his followers wavered. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden off. Mista. We're no better than the cult. Tak ukáž. No se to se do autokempu Silver Lake, yes. Počkat, Silver Lake, tam byl Jason Voorhees, nebo to byl Silver Lake Camp, tam byl Jason Voorhees. Místa tvistá, děkuji za 123 káče, krásná podpora, děkuji ti. Crystal Lake, Silver Lake, to je to samý, ne? Důležitý je, že ta sračka, nejdůležitější je, že ta sračka už díky bohu od nového roku nejde koupit a nikdo už po mně nechce, abych to hrál. Díky, kurva. Tak já na teba takto hodnej a ty na mě takto hej. No, Lefnerko, dostáváš vlastní medicínu. To je tvoje vlastní medicínka, kamaráde. Zasloužený, jen mu dej vykny. To má za ty blbý keci jako včera, když mi psal, že bych měl začít dělat crossfit. Jebe ti. Blázen. Vister, děkuju moc za požehnaný donou, moc si to vážím, díky, kamaráde. Crossfit, chápeš to? Úlet! Hm.
No, preprák by se mi hodil další. Musíme najít ještě nějakou preperskou skvíž. Znám zkrátku. Na. Dobrá zkrátka. Fakt mi platí si koupit Sportsman Sandals 2 Deluxe, je to zábavnější jako originál. Kámoška, jak může, jak to... Není to zábavnější jako originál. Já nevím, Redux... Ne, nejlepší je původní. Nejlepší je původní grafička, ta vylepšená je, stojí za hovnu. Dívej se na to překvápko, ne? Tohle překvápko mě stojí tak $500 vždycky. Ale pokaždé je to prdel. Já nechci plývat tu munici v MG42, ale oni mě vždycky tak naserou a vyprovokujou, že to vždycky nakonec stejně vytáhnu, tak já nevím. Sayonara? Seznamte se s vůdcem odboje, no s radostí. Kdo tomu jako tady velí? Jak dlouho ještě vidíš stream, spánek je důležitý, Melíšku? No, nevím, jak dlouho chcete, abych ještě jel. Je 39, nevím, do půl druhé pojedem. Do půl dvojky, musíme to dojet, prosím tě, musíme tady udělat kolik. Potřebuju, aby tady bylo 50 z 52 dokončených misí. Ty zbylé dvě mise jsou ty skurvený kolektibly těch komiksů a těch zapalovačů, to dělat nebudu. Zatím, takže potřebuju ještě udělat 6 misí dneska aspoň. Máme nějaký kvóty, kurva, jsme v robotě, tak jsem v robotě, tak budu makat, ne? Do dvou alespoň? Ne, to si nemyslím. Že žádný streamer s tisícovkou Top Dono nestreamuje do dvou. Viděli jste někdy Vojtu s Top Donem 1000 korun, aby ještě streamoval ve dvě ráno? Ty blázne. To neexistuje. Já teda nikdy žádnýho takového streamera ještě neviděl, kromě Grindera. Ale Grinder je neskutečný, neuvěřitelný frajer, na kterýho prostě nemá nikdo z nás, že? Takže je zbytečné se porovnávat s takovým prostě maestrem. S panem Plastikem. To nemá vůbec žádný význam ani smysl. Jako. Takže to je jedinej real streamer prostě, jo. Aha. No jo, to vy mě nutíte používat tu pilu. Ještě někdo? Jdeme. Ještě, že jsou ti hippiesáci a kultisté tak hubení. Jak je to kurva taky možný tohleto? Grinda často strhávám na ulici same boss jak na streamě. Čak kurva, o tom vůbec nepochybuju. Jako na Grinderovi jde poznat, že to je cápek, který doslova má na streamu nula přetvářky. To je jako žolo. Ne, celkově mi přijde, že slovenští streameři se neumí přetvářovat. Že žolo je real, rest je real, Hanis je real, Grinder je real. Já vyloženě neznám slovenského streamera, který by se přetvařoval. To jsou tak neskutečně přirození lidi na těch streamech. To je úplně něco jiného než Češkovia. Ty máš názor na HC? Sračka, totální syntetická sračka. Já tam nemůžu hodit? Ty vole, jako myslím, že tohle bude fungovat, ne? Aha, počkej, já mám... Aha, záď člunů. Tak to ne. Pojď. Miško Everidge? No, tak Miško Everidge, to je herec, že? Aha, tak počkej, ta záď člunů je někde jinde. Tak možná by to fungovalo. Kurva, proč to nejde? Proč nejde otevřít ta kurva? Ty se pretvaruješ? Ne. Já jsem jenom herec trošku.
Ale nedělám ze sebe nikoho, kdo nejsem, víš? Jenom trošku umocňuju svoje herectví. Protože kdybych se choval stejně, úplně stejně jako v reálu, tak by to byla brutální nuda. Chápeš? Takže akorát do toho přidávám trošku herectví. Trošku jsem takový na streamu, jaký jsem normálně, ale zveličuju to třeba tak o 50-100%, chápeš? Protože jinak by to byla nuda, rozumíš? Jaj, a teď je... Co? Detective Force, to je myslím bono, no, od těch Tatrách. Jajaja. Jo, takže já to mám stejně jak Vojta, podle mě s tím chováním na streamu. My se nepřetvařujeme, my jsme pořád stejní, jenom prostě zveličujeme tu naši osobnost, víš? Vezmeme ji a znásobíme o 100-200%. Přidáme do toho trošku herectví, ale pořád názory, chování, osobnost. V tom jádru jsme to pořád my stejní. Víš? Why have you forsaken me? Páda. A bejter, bejter nejsem. Kdy naposledy jsem někoho nebo něco bejkil? 4-5? 4-5 je worth si koupit, ano. 5 taky? 6 ne. Ale 5, která je momentálně ve slevě za 8 euro, je absolutní steal, kamaráde. Když jedeš 100% completion, všechny mise, všechny vedlejšáky, tak to máš na krásných 30-40 hodin a pískáš ji. Klidně 40-50 hodin za 8 eček, to je krádež, kamaráde, to je krádež. Není to ani 24 hodin, kdy přišel 10k za Indiana Jonese. Ale to jsem nebejkil, on normálně přišel s nabídkou, já jsem na ní kývl. To je, myslíš, já jsem nic nabejkil, on se nabídl a já jsem na to kývl. Prosím tě, jaký bejt? Týpka včera na Indiana, prosím vás, tak vysvětlete mi to, jo, kde jsem teda bejkil. Přišel týpek, který mi nabídl 10k, když zahraju jeho oblíbenou hru Indiana Jones. Tak jsem jí zapl, on poslal 10k. Řekněte mi, kde je ten bejt, vole? Kde v tom je nějaký lov? Kde jsem jako hodil tím prutem? Pětka do noza radu. A kurva, já jsem doufal, že tady není nikdo, kdo si to pamatuje. Ok, těch 5, to bylo něco jiného. No. Ok, to už je něco jiného. No. Rumor has it that each member of the Seed family has their own bunker. Kurva, tak to bylo ve 3 ráno. Jsi myslel, že už tady nikdo doslova nebyl. Serem je ten záznam, vole. Jsem tak nasranej, kurva. Jsem tak šíleně nasranej, že Twitch zrovna musel pojebat. Poprvé v životě mi pojebal záznam a zrovna u tak dobrýho streamu, chápeš to? Zrovna tak skvělej stream. A záznam je fajzný. Škoda, velká škoda. Pak si říkal, že ti můžeš za dalších 5k nadávat. No vidíš, a už ale byl dostatečně rozumný, aby těch dalších 5k neposlal. My máme nějakou misi. Jste si polanek, to je prepper. Ups, já si myslím, že už tady máme asi žádný vedlejšáček. Baronova pila, to je úplně nikde jinde. Tohle to je už u Faith, takže to je taky někde jinde. Pozbírejte zapalovače komiksy, to je prostě to, co zatím neuděláme, protože to je kurevský těžký. Takže kolik nám zbývá misí najít? Někde tady v této oblasti ještě musí být 5 misí. Kde, to netuším. Bohužel. Zkusím se portnout teda tady. Johnová brána, možná se tam s někým seznámím a někdo mi dá quest. Nevím. 5 za dohrání slíbil on, nebo si ho taky na to nabojkil? Ne, na to. S kým přišel on všechno? On přišel s kým? Sám, že pošle 5 a další 5 pošle potom, co to dohraju. Nebo že mu mám slíbit za těch 5, že tomu dám šanci, že se mi to určitě nakonec bude líbit. Hej, byl to skvělý stream včera, myslím, že jsme si to užili, byla cinkačka jak blázen. Všechno dobře dopadlo, hej. Kde? Tady bude ještě nějaké místo, které jsme možná nenavštívili. Co ten nápis yes? Není úkol, ať ho rozjebu.
Kde by ještě někdo mohl být? Kde by ještě někdo mohl být? Tady je někdo, Robertova chata, tak zkusíme jít za Robertem, ne? Robert možná bude mít nějaký quest. Ježiš, tuhle tu skrýš, já se vždycky na ní dívám a nevím, co mám dělat, ale už bych ji konečně udělat mohl, si myslím. Je to Secret Mise, zničený assign a máš quest hotov. Nekecej, fakt? Počkej, vymýšlíš si, Shiro, to je fakt Secret Quest? Bože, jak se tady dostanu? Dostanu na ten základ na stromě. A nikdy nevím, jak se tam dostanu, ty blázne. Musím až tam? Nevím, jak se tam dostanu, abych se dostal do té preperské skrýše. Myslíš si, že byla lepší a Prime, Phasmophobia, nebo Lethal Company? Dobrá otázka, v Primu. Nevím, těžko říct, ale Lethal Company v Primu asi je mnohem lepší, než Phasmophobia. Lethal určitě. Jako jsem trošku nakloněný k tomu říct Phasmophobia, ale podle mě to je jenom kvůli nostalgie, víš? Jinak Prime určitě lepší, Lethal Company. Čau, hele, řešíme tady takovou věc, jaký máte názor na 5v5 ženský tournament v Louku. No co s kým, skvělý nápad. Jestli budou ještě k tomu ve spodním prádle, já bych to vylepšil, takhle to zní nudně. Já bych to vylepšil, že musí sedět u těch kompů jenom ve spodním prádle a pak to bude zajímavější. Jinak skvělej, geniální nápad. Ale samozřejmě pokud ale všem účastnicím je více jak 18 let. Ne, dělám srandu, Janko, dělám si srandu. Nechci znít jako nějaký primitivní šovinista jako dneska Pavel. Skvělej nápad. 5v5 ženský turnament volků, skvělej nápad. Jo, protože kdo způsobuje toxicitu v League of Legends v tak skvělé hře, jsou muži. Jo, takže myslím si, že je potřeba větší osvěta, co se týče ženského zastoupení v League of Legends, aby se snížila zároveň ta toxicita. Skvělej nápad. Doufám, že budu pozvaný. Kurva, tak kde to začíná, mi řekni. Co v 500 achievementy? Záleží na jaký platformě, normálně máš na plejáku, ty vole, a tomu tady musím začít, jo? Na plejáku máš normálně platinovou trofej. Na Steamu si nejsem úplně jistý, Ubisoft, jo? Nevím. nevím. Na Uplay jo, na Steam ne, no. Na Uplay ano, na Steamu ne. Tak ale, já potřebuju ten zipline, kamaráde, už konečně. No ko... Jej! Už se připojuje organizátor, momentík, ano. Reálně s tím tvým nápadem by to mělo čísla, ale že to není špatný nápad. Zní to jako něco, co by vzniklo v Rusku, podle mě. 5v5 ženský League of Legends tournament, kde jsou holky jenom ve spodním prádle. Já se na to vyseru, to je taková píčovina v té pěce, bože můj. Boha je, jo. Moravec jako medik, promotér. Ty vole, že bych byl novej lesíček. Představte si mě čet jako lesíčka, který ne, že by pořádal fighty, IRL, ale pořádal bych 5v5 ženské League of Legends turnaje ve spodním prádle. Kurva, to je geniální avšak. To není vůbec špatný nápad, borci. Víte, jak jsem říkal, když jsem viděl ty amurantiny příjmy z toho OnlyFans a říkal jsem, kurva, v dnešní době je tak lehký vydělat balík peněz. Jediný, co potřebujete, je jeden dobrý nápad. A hoši, tohle je ten nápad, kurva. Tohle je ono, vám říkám. No.
tam, konečně. To se děje aj u Hajzeta na Discordě, ale nikdo to nestreamuje, ty vole, tam si musí dít hrozný zvěrstva. Ono je šílený, že prostě Hajzet je prostě takový koblížek, ne? Takový medvídek koblížek, takový hezký knedlíček. Ale kolik zvěrstev se kolem něho motá, jo? Podíváš se na něj, on je stydlivej, úzkostlivej, roztomilej, jo? Hezky buřtíkovej, prostě zlatko. Nekonfliktní, nemluví prostě, nehádá se s nikým, ale to zvěrstvo kolem něho, to vůbec nejde do sebe. To, co ty holky vyvádějí, ty vole, na Discordu a tak, co se všechno děje, to je nepochopitelný. To je normálně, ano, to je Hajzetův Epsteinovský Discord ostrov. For real, for real. Tak, konečně můžeme mít třetí zbraň, chlapři. Nádhera. Takže třetí zbraň, zbratel zbraní, yes sir. Co je tohle? Whisky 50%, to bych taky chtěl jednoho dne. Jdeme si koupit nějakou dobrou zbraň, máme 18, jdeme. Počkat, ještě jsme chtěli na tu chatku se podívat, jestli tam není nějaký quest a půjdeme rozjebat ten nápis yes. Hajzet sbírá kompro na všechny, jo, ale to je pravda. Hajzet má doslova kompro, už se těším, až konečně vytáhne to kompro na toho checklouda. O čem, což neustále bejtí, jakože to je to, což zároveň on marketuje a avizuje, že to bude poslední hřebíček do checkovy rakve. Do checkyho rakve, tak aby to už konečně zveřejnil, vole. Release the files, release the kompro. Nemůžou být plavky a ne spodní prádlo, můžou být plavky, jasně, ty vole. Plavky je úplně to stejné jako spodní prádlo, jen s tím rozdílem, že plavky holkám nevadí se promenádovat v plavkách, ale ve spodním prádle jo. I když je to doslova úplně to stejný, kurva. Jasně, dejte plavky. No, bez tady žádný nebyl, bohužel, tak kdyby tady ještě něco mohlo být? Říkáte, že tady jsou tedy nějaký secret questy, jo? Ach jo, ach jo, ach jo. Tady ještě něco, tady by mohl být takový nějaký questy, tady je to poměrně opuštěný, ale aby teda byla prdel, jo, kluci, tak já zkusím jít rozjebat ten nápis. Kde jsou letadla? Kdyby si nám to komentoval, v žádném případě já se nevyznám v lolku. Já vím, že tam je nějaký krysa, který háže poison, potom nějaký hřiba, který taky háže poison. Potom vím, že tam je nějaký cápek s dlouhýma vlasama, nějaký samuraj, který vypadá jak já, na který ho všichni nadávají. A potom nějaká borka, která háže banány, healuje a je jinak úplně k hovnu. To je všechno, co o té hře vím. A že způsobuje jako raka. To je jinak o té hře vůbec nic nevím. Nemůžu to komentovat. Můžeš komentovat naše pocity a těla. Ty vole, to by bylo zajímavý. Nemůžu to avšak přenechat Hajzetovi, ten se podle mě vyzná více v League of Legends a více i ocení ten dámský aspekt celého toho turnaje. Pokud chcete, já vám zařídím Hajzeta. Hajzet je teď big deal, jo, je těžký ho sehnat, je těžký na něj získat kontakt, ale my se známe. Já se s ním znám od té doby, co měl 300 diváků, takže já to zařídím. Hovoril, že to nerelísne teraz, nebo dostal strike od Metly. No jasně. No jasně, že dostal strike od Metly, kurva Lefnerko. Proč by? Vem si do prdele, že my jsme všichni ve stream squadu. A prostě jeden člen stream squadu by chtěl skurvit kariéru a biznis dalšímu členovi stream squadu. Jasně, že kurva tomu Metla musel dát stopku. Metla všechny do prdele seřval. Aby jsme se zpamatovali, že kurva je to náš parťák ve stream squadu. Spolupracujeme s ním. Proč kurva chceme, aby byl cancelled? Jo, takže
To byla prostě velká píčovinka, no. Ono je to prostě hrozně zvláštní, když si to vezmeš, takže, že jsme prostě parťáci pod jedním manažerem ve stream skladu, ale i tak jako pořád na sebe hážeme nějakou špínu, to je šílený. Ale jde to fakt zničit? Že jako nepomohly ani rakety, tak si nemyslím, že to nějak půjde. Možná blíž. Co řekneš tomu, co uvažuje se zabít? Na to nemám expertízu, takže nemůžu říkat nic. Aha, na znamení ne. Bohužel, můžu ti poradit jenom to nedělat a vyhledat experta. Zničte nápis jest. Ty vole, takže tady jsou i tajný questy. Tak to díky za info. Mure, ty neodebíráš legenda? Kámi do pekla, ho. GG. Vychůz, děkuju za toho zbrusnovýho, děkuju šefíku, děkuju moc. Ono to fakt jde. Možná se stane, možná vám zavolá John, když ještě žije. Je rozdíl asi mezi tím to udělat, když ještě žije a když nežije. Si dělám prdel fly, dík si best, vy jste best. Nebyl to kamaráde úplně dobrý vtip, jo? Nebyl to úplně ten nejlepší vtipeček, který jsem kdy slyšel, ale budiš. Aha, nic jsem za to nedostal, jo? Alright. Tak kde by mohl být ještě nějaký quest, nebo někdo? Tady to vypadá zajímavě, dívej se, Steelobits Farma, letíme tam. Jenký se aj ozvalo a dokonce už aj zaplatilo. Takže všechno dobře dopadlo. Super joke, mega funny. Zupa megafon. Nakonec fajn, ne? Jo, už přišly peníze, už přišly od Kofizu, už přišly od Jenky, už přišly od Vodafonu, už to všechno dorazilo. Tak ještě Shakes and Fidget, ty vole, na konci ledna výplatka, fíha, to bude. Špatná recenze je recenze. A jak špatná recenze? Jaká špatná recenze, prosím tě, já jsem to zrecenzoval absolutně skvěle, jenom vy jste to trolili a snažili se mi to skurvit. To bylo naposledy, slyšíte? Tak jak si klesám? Takže je čas na honest recenziu. Třeba budu mít... Kurva, ten mikrofon mohl by utopit. Moment. Já to musím vyřešit, jak jsem to řešil. Radši ne, protože třeba budou chtít mé služby i... Třeba budou chtít využít mých služeb znovu někdy tenhle ten rok, takže... Nač si zavírat zbytečně vrátka? Chápeš? Pěkný. Vyřešený. Oh! To máš dobrou cinkaturu? No, tak to já jsem měl 4 placené spolupráce v jeden měsíc, že? Kdy to bylo v listopadu, prosinci. Jsem si toho napakoval strašně moc, protože do té doby skoro žádná placená spolupráce nebyla. A Metla avizoval, že tenhle ten rok jako bude šílený na placený spolupráce, že se ani nezastavíme, že budeme jenom propagovat a zarabat. Nevím sice, jestli myslel tím i mě, přeci jenom já jsem nepodepsal, že to všichni víme. Já jsem smlouvu nepodepsal, takže uvidím, ale říkal, že to bude letos šílený, opravdu velký kampaně za velký peníz, no tak se nemůžu dočkat. Rok 2024?
to je rok, kdy se vyplatí se snažit. Neříkal jsi, že budeš kupovat nový mic, ještě když se hrál hobou? To jsem neříkal, kamaráde. To jsem určitě neříkal a nevím, jestli jsem neměl na mysli tuhle tu zvukovou kartu. Jo, kdy já jsem kupoval tu zvukovku? Někdy během Lethal Company. Ne, blbost. Neříkal jsem nic takovýho. Rekomend si ho do tvé velké kapsy. Ej, Roland, díky za 3 měsíce v Kubu dobrých přátel, díky moc. Ach, kurva, říkal jsi Mike za 13 000, tak to jsem možná říkal, že můj Mike stál 13 000, ale žádný Mike za 13 000 nemám v plánu kupovat. To byla ta zvukovka, prosím tě, za 13. Byla ta zvukovka. Bylo tohle. A jaký konflikt? Tam má maximálně tak konflikt v její hlavě už jenom, ne? Konflikt v gaťách asi. Konflikt v gaťách. Těžko říká. Konflikt v gaťkách. Gaťkách. Nic. Thank Christ you came along. Střelí. Jen do kolena, jen tak pro respekt. Teď zapomne na píčoviny v její hlavě. Squat, jasné? Je pryč, v pohodě. Už jsem ho zabil. Zlo syn je pryč. Tohle je kurva správný konflikt, vidíš to? Vojnu potřebují ti mladí lidi, totalitu a pak válku. Nic. Jebu na tom. Ještě neexistuje normální člověk s drdolem, neexistuje. Tak, hoši, nevíte, kde se schovávají, kde jsou ještě ty další secret questy? Potřebujeme ještě 3 úkoly, kde by mohly být 3 secret questy. Robišerova jeskyně. Pravo dole. Base jump. Je to k něčemu dobré, ten base jump tady? Však máš sám, drdol. Ajo! Víš, co to znamená? Já jsem říkal, žádný normální člověk. Neexistuje normální člověk s drdolem. A já sám mám drdol? Já jsem si to neuvědomil a proto taky nejsem normální. Chápeš, jak moc advanced byl vtípek? Byl tak promyšlený vtípek, že je z roku 2035, kamaráde. Zatímco ostatní streameři hážou 2023 joyky, někteří 2015 joyky, tady na kanále Borci hážeme 2035 až 45 joyky. Jsme trošku napřed, chápete? Trošku někde jinde. Adamsovic Ranch. Sounds good to me, mate. Nedávají tipy na questy na jiné zóny v ostatních zónách? Oho. To je jako docela dobrý point. Už bychom to mohli dneska zapíchnout a příště se pustit do oblasti Faith a možná se mi objeví nějaký úkoly tady, ale pochybuju. Mega dobrý joy, že? Jako v této zóně jsem dostal... Ne, podle mě ne, protože v této zóně, když jste v této zóně, tak dostáváte intel na questy v této zóně a když dojdou, tak už vám dávají questy v další zóně, takže nemyslím, že by to tak bylo. Teď jsem přišel, snad se nekončí, bohužel už ano, kolik je hodin? Jedna ráno. Jsem unavený jako kot dneska. A potřebuji porelaxovat trošku. Porelaxovat, dám si vanu, dobře se vyspím. A snad bude dobrý páteční streameček. Vojta má Deus of Falls, tak se to... Tak musíme chytit příležitost zapat, že si ne? Vymyslíme nějaký nadupaný program.
Must have figured this whole bunker was compromised. I bet it's completely flooded. Nevím, tady už jsou podle mě secret questy nějaký. Už je zbytečné, já už je nenajdu asi. Jdeme místo. Tolik škody. Tolik mrtvých bílkovin. Meldo, ty zapomínáš, kdy přichází ta největší dona? Ano. Ano, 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 máš pravdu, ale ty vole, dneska to fakt nedávám, kamaráde. Dneska je mi zle. Dneska je mi nějak zle. Já bych si chtěl taky udělat nějaký hezký večer, víš, občas po streamu. Včera o 3:30 ráno už jsem neměl na nic čas. Jsem si akorát trošku protáhl, dal jsem si 30-minutový stretch. A koukal jsem na píčovinky, šel jsem spát. Dneska bych fakt se chtěl dobře vyspat. To bude zítra. Tak jako klasický pátek začneme Shakes and Fidget a potom Far Cry 5, pořádná porce. A nebo přátelé, zkusit ty Fall Guys na chvíli, zkusit ty Fall Guys Media Sharem, a nebo domluvit konečně ze Slováky Susi Husi. Our scouts have found a plane at the Lansdowne airfield. Now we should pozvat nějaký film. Ten Saltburn bych chtěl dát konečně. Saltburn. We sure could use the extra air support. Dobré. Ještě něco. Já už nebude. Kaž, co to je tady? Medras, to bude těžký teraz, když jde teraz na content, aby mal dobrou smlouvu s Kikom. A Susi Husi jako není content, jo? Víš, kolik tam bude mít lidí na Susi Husi, však vždycky, když jsme hráli Susi Husi, tak měl rest více lidí než Vojta, prosím tě. Green Book si viděl? Jasné, dávno. Dávno, jak to vyšlo. Takže myslím si, že to bude dobrý content, ne? A hlavně ano, byl tady předevčírem a sám navrhl, že už bychom konečně mohli dát. To je pravda. Prosím tě, Levnerko, ty to budeš vědět, neměl Želo nějaký beef s Tokenem, protože on, když se božal na tom jeho drunk streamu, tak dělal do Tokena, ne? Že to je kokot nebo něco. Já jsem až teprve teď zjistil, že je prostě nějaký, že je nějaký klub lidí, který vyloženě nemají rádi Tokena. A nechápu vůbec proč, můžeš mi to nějak vysvětlit, Levnerko, můžeš mi prosím tě zasvětit do tohohle hovězího? Nerozumím tomu totiž vůbec. Žolík nemá rád Tokena, protože se sere Krestovi. A co jako znamená srát se Krestovi? Že kamaráde, res není blbec, chápeš? Res není blbej na to, aby si nechal, aby dovolil, aby mu někdo lezl do prdele, nebo tak. Res vůbec takovej není. Prostě res cítí, že to je... Res to prostě má tak, ne? Že cítí, že Token je kamoš, tak spolu hrajou. Ale to je píčovina, prostě lidi z toho dělají něco, co není zas, ne? Co jako znamená vlez do prdelka? Kámoško, to je jak kdyby si nazýval mě vlez do prdelkou, že hraju se všema. Ale doslova nikdy jsem se nikomu nevnucoval, vždycky mi psali oni. Vždycky mi napsali ostatní, jestli něco nezahrajeme. Já jsem se nikdy nikomu nevnucoval. Hraju s každým skoro. A tak jaký je rozdíl mezi mnou, kdo taky hraje s každým, s Restem, s Vojtou, pořád něco s Herdinem a Tokenem. Jaký je mezi tím rozdíl? Měj si ozívku. Boj, když to tady vyhodíme do povětří, možná jdeme vchod do domu, ne? Nebo taky ne. Aha. Pokin bliss. Nebojte se, Levnerko, už určitě píše nějakou slohovku, takže buďme v klidu. Všechno se dozvíme.
Bude Prince of Persia? Nevím, chtěli byste? Vychází 18. ne? Vůbec nevím, pane Potato. Softwaru a hardwaru já vůbec nerozumím. Kurva, to je docela depresivní prepperská skrýš. To je docela úlet, kamaráde. Kolikátý průběh? Reálně třetí, ale první průběh jsem nedohrál kvůli bugu. Druhý průběh jsem dohrál, ale vůbec jsem si s tou hrou, vůbec jsem se s tou hrou nepomazil, nedělal jsem vedlejšáky, takže řekl bych, že tohle to je první pořádný průběh. F5 pro jistotku? Kurva, F5 pro jistotku bych tam hned prcnul a nic. Jaj. Mně přišel akorát token, mně přišel akorát tehda zajímavý, když mluvil o tom, kolikrát má s manželkou sex. To jsem jako fakt nechápal, jestli si vymýšlí, nebo jestli je to pravda. To mi přišlo jako hodně bizární, nevím, jestli si to někdo pamatuje, ale já na to musím myslet do dneška. Já to mám prostě pořád ještě v hlavě. A pořád přemýšlím, jestli je to fakt pravda, nebo ne. Kolik? Říkal, že jako i 6x denně, myslím. Co to je, Adame Davide, za emote toho čokla? Co to je, prosím tě? Já. Tady to je zajímavé, vidíte? Tohle jsou zajímavé místa, které prostě minete, když se s tou hrou nepomazlíte. Yes. 20k, jdeme si konečně koupit nějakou tu novou zbraň. 5 bodů talentů, za to nic nekoupíme. Já bych řekl, že tady máme hotovo. Tady jsme jako udělali všechny questy, co se dají. I když to není 100% completion, tak já bych tohleto místo, tuhletu část úspěšně prohlásil za dokončenou a na příštím streamu bych se vrhl na Faith Seedovou, na všechny vedlejšáky, prostě něco, co se co nejvíce přiblíží 100% completion. Zajímavé místo rovná se regál s krabicem, ale víš, co myslím, kurva, víš, že myslím tu jeskyni a otroky, kteří tam jsou nuceni makat, aby makat pro ten bliz, pro tu drogu. Hovníval, to zní taky zajímavě. Tak guláš pod poustář a já jdu ještě něco málo odpracovat. Jo. Dík za dnešní kvalitku, už se to fakt těžko hledá. Dívejte se, už je po jedné hodině ráno, teď můžeme očekávat i největší dona. Klasika. Co tě do toho, píčo? A kde se pomazlí se mnou? Děkuji Long Time Booma za 120. Tak guláš pod polštář a jdu něco málo odpracovat. Dík za dnešní kvalitku, už se to fakt těžko hledá. Jej, děkuji. Pane Long Time Boomer, a vy jste nakonec můj top donátor. Bohužel nemám teď momentálně připravený žádný top dono odměny. Ale snad budou v brzké době, snad budou, tím myslím tak za měsíc, dva měsíce, než se vyrobí konečně nějaký to sklo. Děkuju strašně moc, dobře si vychrápejte a zase vás tady někdy rád uvidím. Tolky, díky za guláš a kdo se pomazlí se mnou? Hoši, já jsem tady jenom od toho, abych si s vámi popovídal, ukázal vám, jak se správně hrajou videohry, možná zabával, namotivoval, ale mazlit. Mazlění to nemám v popisu práce. Mazlit se s vámi bohužel nemůžu. Můžu vlastně úplně skoro všechno, kromě toho mazlení. Tak, odporučané. Svobodná země, jakou sniperku bych bral? Sniperku, kamarádi, sniperku, jakou berem? Počkej,
granátu, ty koko, tady byl celou dobu granátové na prodej, já idiot to nekoupil, tady místo to, výborně. 79853. 78953. To je zadarmo, 78953. Jacobova puška. Tuto zbraň odemknete pokořením Jacoba Seeda. A co tohle to stojí to za něco? SA-50, svobodná země. Osvobodíme tuto zemi od komunistů, od komárů. Kupuju. Ani mentální mazlení, ne. To by Barča mohla považovat za podvádění. Bohužel, kamaráde můj. Takže, co koupíme? Optika. Ovladatelnost, puškohle na velké vzdálenosti, určeno pro střelce na velké vzdálenosti, kolik to, tlumiče, chceme tlumič? Chceme jet stealth, nebo na to prcáme? Prodloužený zásobník určitě berem. Tak optiku asi taky. Hodí se. A došli love, tlumiče, tlumič, anebo čtyřhraný tlumič. Ono jako, ono je to sam, to je to stejné, jo, tlumič a čtyřhranej, úplně to stejný, jo. Je to fuk. No, tak to je dobrý, máme granátometek, ještě by to chtělo raketometek, který se mi pořád ten zmetek raketometek neodemkl. Prestižní pušky. Furt se to neodemklo, nechápu, nerozumím tomu. Víte o co? Možná, že bych vzal nějakou brokovničku. Brokovnička by se šikla, kamarádi, která je dobrá. Cenum 1200, spás 12, ten je kurva dobrej. Tu spás 12 bych koupil. Potřebujeme i nějaký talenty. Za hotový výzvy z brokovnici, víš, to by mohlo být fajn. Granátometečky nemáš, teď jsem ho koupil, dívej se. Teď zrovna jsem ho koupil, kamaráde. Takže co máme? Máme motorovou pilu, klasický ACR-ko. A tady ještě optika vypadá dobře. Ještě musíme našetřit na ten tlumič. Dvouhlavněvku jako pravý redneck. God damn right, ještě s grappling hookem. Však tam musím mít lepší snipe gratis, ta není lepší podle mě. Díval jsem se na ty staty a tak podle mě to není lepší. Tohle to střílí mnohem rychleji, totiž dívej. Bam, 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 to je krása, kamaráde. Tam je to pomalejší, víš? Tam je to třeba z bolt action, nebo nevím. Tohle je krásný Dragunov. Je to Dragunov, že? Vypadá to jako Dragunov. Ale to FOV je s tím strašný. Hezký, škoda, že nemůžeme mít více zbraní, ale máme tři hlavní plusičky granátomet. To máme. Víte, možná bych bral ještě, musíme na expit nějakou tu brokovnici, na to našetříme. Takže se vyplatí střídat ty zbraně. Čím více střídáš ty zbraně, tím více máš talentových bodů. Čím více máš talentových bodů, tím si lepší. Čím si lepší, tak tím zaujmeš více diváků. Čím více diváků zaujmeš, tím ti bude chodit více donatů. Čím víc donatů budeš mít, tím si můžeš dovolit lepší pomůcky, lepší doktory a suplementy, a to znamená, že jsi zdravější. Když jsi zdravější, to znamená, že ti bude stát pele minimálně do 70 let a můžeš tím flexit před ostatními. To znamená, budeš prostě borec, chápeš? Jedna taková malá věcička, ale jak ti může změnit život? Tohle je baret? Já jsem si to myslel. Já jsem vás jenom zkoušel. 1.22? Já už bych asi dneska končil. Ale ty vole, po jedný ráno to vždycky cinká, že kamarádi? Ale ne, ty vole, já jsem dneska... Bychom museli začít už novou oblast a my se nechce začínat nic novýho, ne, tam nemáme ani fast travely, nic, přátelé. Tak jsem přišel z Just, nepřišel, si vole, doslova si tě pamatuju, kamaráde. Doslova seš tady od začátku streamu pečenej, vařenej.
Dvě mise ještě, dvě skryté mise někde musí být. Ten base jump, zkusíme to, co to jako má být zajímavýho. Bez čepičky, ale tolky. Ještě to buď, snad po mně nechceš, abych opravdu šel pracovat. Hoši, hoši, a kdo? A myslí vůbec někdo na mě? Myslí vůbec někdo na mé potřeby? Ne, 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 zkusíme tady ten base jump. Fakt už mizím. Fakt už mizím. Musím ještě někde uploadnout ten záznam ze včera, těch 70%, který dokázal sehnat Franta, říct Barči, ať to nastříhá upload, ne, ať z toho má, ať z toho včerejška aspoň něco máte. Nějakou vzpomínku na to. Berem. Musím. Ano, jsem to já. Používáš ty buddies? Tomáš. Ty vole, vidíš, já na ně vždycky úplně zapomínám. Nepoužíval jsem je dlouho. Nechytla ta nová sezona ve Fomku. Rolen, díky za 60. Víš ty co, ani ne. Ani ne, protože tam pořád nejsou ty moje oblíbený Kinetic Blady, víš jak. Tak to zkusíme, nebo dostaneme za to něco? Bez to. Mám to rozeběhnout, jo? Tak, to je hustiárna. Tak, já vás vidím. Takhle prťavý jste. Takhle prťavý. Ty vole, s jakým mostem? Tenhle ten most, pokud se nepletu, rozděluje část dvou členů Sídovic. Napravo už bychom byli u Faith. Přistáváme, přistáváme. Ve, já jsem si říkal, že tyhle ty vozidla už skoro vůbec nejezdí. A počkej, tam jsou rukojmí, ty koko, to bych nemusel ničit. Poslední opor, to je jenom prepping, to je jenom prepping, bohužel. Tak za to nic nedostanem, dobrý. Nevím, co jsem si myslel. Dobré, dneska finý to, přátelé. Dobrý progres, ukládám. Ukládám a mizím.